tak po té první půli, která byla taková vláčná, potom po našem prvním gole, jak z naší strany, tak víceméně ze strany domácích, druhá půle byla díky nám hlavně zajímavější, že jo, protože jsme vstoupili do druhé půle úplně jinak, než jsme měli, tak jsme ten zápas zvládli. Myslím, že to místo má morálku a máme zpátky zápas, který jsme doma ztratili se Žižkovem, takže jako týmový výkon, samozřejmě s chybama, ale to je fotbal. Myslím, že hráčům můžu poděkovat za dnešní výkon. No, já si myslím, že to je prostě naše smůla. No. My jsme jakoby první půli hráli špatně, to víme. Sice to bylo jenom 1-0, to jsme ubránili, ale pak jsme se dostali do hry, ale nevytvořili jsme si šanci. Takže v kabině jsme si řekli, že druhý půlčas prostě musíme na to vlítnout a to se taky stalo, přehrávali jsme je. Nicméně bohužel standardky proti nám jsou náš kámen úrazu. No. Já si myslím, že jednoznačně první poločas jsme byli lepší. Myslím si, že kdyby jsme vedli 2-0, 3-0, tak se nemohl nikdo divit. Druhou půli jsme nastoupili vlažně, co si myslím, že se odrazilo samozřejmě na Radotinu, který nás začal přehrávat, vyrovnal a v zápětí za 5, za 10 minut nám dal na 2-1. Naštěstí máme tak konsolidovaný tým, který se nesložil a dvěma brankama utkání otočil. No, já jsem vlastně to už byl nějaký, já nevím, 6. rok náš a já jsem věděl, že Zuki to kope krátký na přední tyč a tak jsem si řekl, že bych to mohl risknout, že tam půjdu a trefil jsem to. Zrovna ten jejich stoper pětka tam nebyl, byl tady někde za lejnou, takže jsem tam měl víc prostoru a trefil jsem to. No. No, tak já mám za úkol chodit vždycky do balonu, ať je to na přední nebo na nějaký prostředek brány a při tom hlavičkový souboj předtím mi vypadala čočka z oka, nevím, zatím se mi to nestalo, ale musel jsem si ji nandat, protože člověk bez čočky, když menší dioptrii, jakoby potom hůř vidí a nemá ten 100% odhad na ten balon. Když padne gol vlastně hnedka z rohu, po kterým je nějaký zákrok, tak je to samozřejmě špatný. Bohužel se ukázala výšková převaha Vršovic, o kterých věděli jsme, že jsou hodně silní ve standardkách a ukázalo se, že jejich výšková převaha byla rozhodující a pokaždé naše hráči přeskočili a v podstatě hlavičkovali nechytatelně. To je prostě fotbal a hraje se to na dvě brány a my když nedáme 3 ložené tutovky, tak nás za to soupeř potrestal a prohráli jsme o gól. Yeah!